křest třetího řadového alba skupiny Mrakoplaš. Album se jmenuje Tichá radost a ta tichá radost právě začíná. Tak jdeme na to. A šťastný jsem se smál, ale nemůžu už nikdy slyšet. Přicházíš, odcházíš a řeky tečou dál a holkám těm to sluší jako dřív. Fotky časem postrácíš a slzy osuší čerství povětří. Všechno, jak má být. A vždycky co říct mezi písničkama? Táhle o trošičku, no. No, kdyby jsi měl jednu gitaru, nejdu si... Nějak můžu slyšet. Já to třeba slyšel. Že mám tohle kapelu rád, protože je originální, že mám poezii, že je to soubor textů, který jsou, všimněte si, že jsou to příběhy. My jsme si taky uvědomili, že když tady máme Jana Spáleného, který píší naší desku, že to je takový náš Jan Křtitel. Tak jsme si říkali, že by teda mohl to CDčko samozřejmě znehodnotit. Tak ať žije tichá radost. Málo, ne?